prosím. Paťuk sem. Tam. Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den, dámy a pánové. Jsem strašně rád, že vás tady můžu dneska uvítat na debatě s našimi poslanci Jardou Foldynou a magistrem Zdeňkem Kettnerem. Jsem rád, že můžu tuhle edukativní, informativně vzdělávací setkání s našimi poslanci tady uvést a na všechny otázky, které budete mít, určitě odpoví, ale mají toho moc na srdci, protože to, co se u nás v tuhle chvíli děje, víme všichni. A budu jenom rád, když si ty informace z toho parlamentu a z všech těch kuloárů tady řekneme a kdy nás budou informovat o tom, co nás čeká, co na nás ta pětikolka připravuje, kam to vede a co s tím dělat. Takže byl bych rád, kdybyste je dneska potleskem ještě jednou přivítali a předal bych slovo. Děkuji, dobrý večer všem. Já začnu, protože jak to předám Jardovi, tak už mě nepustí ke slovu, já ho znám. Jarda se představovat nemusí, to je známá persona, někdo, kdo nesleduje mě, tak jenom ve zkratce. Jmenuji se Zdeněk Kettner, jsem učitel ze základní školy, učil jsem 25, jsem působil ve školství nepřetržitě, než jsem se s nějakým náhodným šetřením osudu stal tím poslancem, kde se věnuji zase a pouze jenom tomu školství, protože tomu rozumím, že člověk by měl dělat to, čemu skutečně rozumí. Já jenom tak ve zkratce, protože předpokládám, že budete mít spoustu dotazů. Ano, věnuji se školství, ale jako typický český učitel musí umět i to, co v životě nestudoval, protože tak to prostě v našem školství chodí. Takže samozřejmě, že vám potom velice rád odpovím úplně na všechny otázky ze všech různých sfér v rámci Poslanecké sněmovny, ale samozřejmě priorita je to školství. Viděl jsem takovou krásnou upoutávku od kolegů Pirátů, kteří se rozhodli svést na naší vlně popularity, takže si přišli strašně vtipný, že se hlásím k tomu, že chci devastovat školství. Takže samozřejmě ano, zasmáli jsme se. Já jsem tam právě od toho, abych udělal všechno pro to, aby to školství pokud možno aspoň si udrželo úroveň v rámci možností. Samozřejmě byl bych rád, kdyby ta úroveň vzrostla. Všechno, co se bohužel v tom školství děje, ale směřuje naprosto opačným směrem. Vláda se holedbala už ve svém programovém prohlášení, že školství je jejich priorita. Byla to lež jako mnoho dalších věcí, co propagovali ještě v předvolebních kampaních. Každý člověk, který používá tu věc mezi ušima nejenom na nošení čepice, ale k tomu, že trošku přemýšlí, tak to prostě musí vidět. Když se mě někdo zeptá, jestli si myslím, jestli to je neschopnost nebo cílenost, já si myslím, že to je cílenost. Vždycky to jakoby říkám, protože si myslím, že oni vycházejí z toho, že když máte hloupý dáv, lépe se s ním manipuluje. Oni nepotřebují chytré, vzdělané lidi, kteří jsou skutečně ale vzdělaní. Nejenom tím, že dostanou na základě nějakých kvót, nějakých pár písmenek před jméno a za jméno. Oni prostě chtějí takovéto klasické chléb a hry. To znamená, my jim hodíme pár drobků, my je nějakým způsobem zabavíme a oni nám budou tleskat, hodí nám to do té urny, ale hlavně, ať se nás na nic neptají, ať nemají nějaké nepříjemné dotazy a podobně. A takhle to prostě vypadá. Já bych to shrnul takové jenom ty nejzásadnější problémy, co se teď děje ve školství, tak samozřejmě logicky je to podfinancování. Každý rok, co tam jsou, tak vlastně se jde s financemi ve školství dolů. Teď jsem slyšel první takový nástřel, že příští rok by školství mělo dostat dalších 15 miliard méně. To už opravdu nevím, kdo tam v tom školství zůstane. Další, co je velký problém, financování nepedagogických pracovníků. Prostě, když někdo řekne, no nejdůležitější je ten učitel, no není to pravda.
To je jako kdyby se v těle prostě hádali, co je důležitější, jestli srdce, plíce nebo ledviny. Prostě každý ten orgán v tom těle, v tom organismu má přesně svůj účel, jinak by tam prostě nebyl. A to znamená, že každá ta funkce v tom školství je nenahraditelná a je tam prostě potřebná. A snížili peníze na nepedagogické pracovníky. Pan ministr naprosto lživě prohlásil, že tam jsou nějaké neobsazené pozice. Vůbec nerozlišovali, jestli to náhodou nejsou neobsazené pozice z toho důvodu, že to prostě za ty peníze nikdo nechce dělat. A ty ředitele celkem logicky, když už jako štěstí v neštěstí, dobře, mám méně zaměstnanců, ale mám k dispozici ty jeho peníze, tak je můžu rozdělit mezi těch pár, co by tam ještě zbyli, aby měli nějaký ten přijatelný plat. Takže to prostě zrušili. Takže pak se na mě obrací paní ředitelka z malé venkovské základní školy, kdy prostě má maminku samoživitelku jako školnici, protože najít chlapa za ty peníze je docela problém, tak má tam aspoň maminku samoživitelku. A teď na základě toho, co vyhlásil pan ministr, tak najednou z úvazku 1, čili 1 celý úvazek, jí udělali žádná celá 7. To znamená, že pan ředitel dostane na její plat o 30% méně. To jako ta maminka celkem radši dobrovolně půjde radši skutečně na ten úřad práce, protože se jí už to prostě nevyplatí do té práce vstávat. Jak to dopadne? Tak jako vždycky. Když se podíváte na ty noviny, já už jsem úplně alergický na ty průměry, na ty aritmetické průměry, které vůbec nereflektují a nezohledňují prostě realitu. Když jsem četl ještě jako učitel, že mám takový a takový průměrný plat, tak moje první reakce byla, kdo má čtvrtinu mého platu, kdo mi ho schovává, jako já ho chci prostě. Jo? Takže ta realita je úplně někde jinde. Všichni jste slyšeli, všude se to říká. Já mám pocit, že to je takové to cílené, takové to rozdělování té společnosti, jo? Aby se ta společnost nesemkla proti ním. Pro ně je nejideálnější, když se hádáme mezi sebou a na ně už nám nezbyde čas a energie. Tak všude slyšíte, učitelé jsou jediní ze státních zaměstnanců, kteří dostali přidáno a mají garantováno 130% průměrné mzdy. Ale už vám neřeknou, že tam dali takové specifické pozměňováky, že vždycky ta vláda se sama rozhodne, z jakého roku těch 130% bude vypočítávat. Takže když zkušený ekonom si to vezme podle skutečných reálií, tak v současné době učitelé v žádném případě nemají 130 průměrné mzdy. Učitelé mají v současné době nějakých 113, možná 114 průměrné mzdy. Teď, v současnosti. Ale nejsou finance na nepedagogické pracovníky. Ten ředitel, on tam potřebuje toho školníka, on tam potřebuje ty uklízečky, on tam potřebuje tu ekonomku. Tak jediné, co může dělat, vezme tu nenárokovou složku pro ty kantory a doplatí to těm nepedagogickým pracovníkům. No, takže ve výsledku učitelé můžou zapomenout i na nějakých 114% průměrné mzdy. To prostě nedosáhnou ani náhodou. No a poslední taková, předposlední, teď jsem si vzpomněl ještě na jednu věc, PH Maxi, protože jsme tady edukujeme, že tady to je vzdělávací akce, tak dost často se používají takové vznosné cizí termíny, kterým nikdo nerozumí, o to jde, tak vám vysvětlím, až uslyšíte v televizi PH Max, jak pan minister říká, jak ty PH Maxi jsou příšerné, že se musí změnit, tak já vám to přeložím do ličtiny. PH Max je, kolik hodin na počet učitelů stát zaplatí ty odučené hodiny. To znamená, když tam ten učitel je, jestli mu tomu učiteli to ten stát zaplatí nebo nezaplatí. A to oni se rozhodli snížit, protože to je zbytečně moc. To PH moc je zbytečně vysoký prostě. To ještě, aby se ty učitelé měli dobře. V čem tkví kámen úrazu? To je prostě šetření za každou cenu. Jo, to je jako uříznout si nohu, abych ušetřil na botách. Jo? To PH Max, tak jak je momentálně nastavené, sloužilo k tomu, že došlo k takzvané individualizaci výuky. To znamená, že na jednoho učitele je menší počet dětí. A celkem logicky i ten, co nikdy neučil. Když mám ve třídě 10 dětí, tak na každé to dítě mám 2x víc času, než když tam těch dětí mám 20. A to dítě dokážu víc zaujmout, víc ho dokážu začlenit do té práce a ten výsledek je úplně někde jinde. Tím, že oni sníží to PH Max, dosáhnou toho, že naprosto běžně ve třídě bude třeba 30 žáků, opět tak, jak bylo dřív, jenže to taky byla úplně jiná kázeň u těch dětí.
Spousta dělení na menší skupiny, třeba na jazyky, jo? Že teď tam ta paní učitelka měla opravdu třeba 5, když to řeknu, nadaných dětí a opravdu z těch 5 dětí udělala prostě špičkové jazykáře. Ne, teď tam prostě bude mít těch 20 a starej se. Takže ta kvalita výuky půjde prostě dolů. A co si budeme povídat? V tom školství obecně vždycky rozhodují lidi, kteří, proto říkám, že to je cíleně, protože oni to jsou lidi, kteří z toho školství pocházejí, ale všechny ty kroky jsou úplně opačným směrem. Když ve školství uděláte jakoukoliv změnu, musíte počkat, až tím školstvím, tím určitým stupněm projde kompletně jedna generace a pak můžete hodnotit, jestli se to povedlo nebo nepovedlo. To znamená logicky, mám problémy s dětmi při přijímacím řízení na střední školy, čili něco je špatně na základní škole. Musím udělat změnu na základní škole, ale pak si musím počkat 9 let, až to tím upraveným školstvím od té 1. až do té 9. třídy projde ta jedna generace těch dětí a pak uvidíme, jak dopadnou u těch přijímaček. Pak to teprve poznáme. A já nevím, jestli se to sledovali, já mám pocit, že ve školství dělají reformy, co školní rok, to nějaká reforma. Oni ani nečekají na nějaké výsledky, ale už mají pocit, že to dopadne špatně a šup, už je tam další reforma. A třeba co se týká toho financování a toho PH Maxu, i když ty výsledky mají, tak jim to úplně jedno. Za poslední 2 volební období se ta finanční situace zlepšila, byly ty PH Maxy, čili skutečně ten učitel měl k dispozici méně dětí. Když se dělalo poslední šetření, jak na tom jsme, jako Česká republika, není to žádná sláva, co se týká světa, protože celá Evropa propadá, protože tam jsou stejný nímandi, mám pocit, stejný progresivisti, stejný šílenci. Ale my jsme se ze všech těch evropských států propadli jako jedni z nejméně a co se týká Evropy, tak jsme asi skoro nejvýše. Proč? No to se projevilo přesně těch 8-9 let, kdy ty peníze byly a byl ten PH Max. A v okamžiku, kdy se ukáže podle tohohle šetření, že ta individualizace je cesta správným směrem, tak ji pan ministr zařízne. Takže prostě zase žádná logika, žádná posloupnost. A poslední, už vidím tady kolega, ten už je celý natěšený, až se chopí kormidla, takže je ještě jenom poslední věc. A poslední, co je, jsou různé neziskovky, různé alternativy. Já dopředu předestírám, nemám nic proti neziskovkám, kteří pracují s nemocnými lidmi, starými lidmi, kteří skutečně plní to poslání. Jo? A skutečně to není jakoby zisk. Všechno, co nějakým způsobem zavání politikou, tak už je prostě špatně. To jsou prostě vyhozené peníze. A ve školství já jsem zastánce alternativních směrů. Protože co dítě, to originál. To znamená, máme určité skupiny dětí, které potřebují originální, specifický přístup. Pro ně by vždycky nějaká ta malá alternativa měla vždycky být. Jenže oni z té alternativy dělají základní vzdělávací systém. To je špatně. Říká vám něco Hejného metoda? Matematika? Řeknu to takhle. Hejného metoda vyučování matematiky je úžasná. Když má dítě nadání pro matematiku, tak díky Hejného metodě z něj skutečně připravíte podloubí třeba pro matfis, pro geniálního matematika. Jakmile ale dítě nemá pro matematiku nadání, když se tak jakoby řekne, tak v té Hejného metodě je naprosto ztracené. Absolutně prostě to nedává. Jo? Takže teď jsem vám tak jenom tak, kolega nebude souhlasit s tím, že řeknu, že stručně nastínil, co mě v tom školství nějakým způsobem trápí. Předávám kolegovi slovo a budu se těšit na vaše dotazy. Tak děkuju, díky, bylo to výborný. Kolega používá ty výrazy edukace a tak dále, já to moc nepoužívám, víte? Buď se školíme, budeme se školit, školili nás na vojně na PŠM, že jo? Si pamatujeme, tak třeba paní manželka pana prezidenta z toho má doktorát, vy kroutíte hlavou, ona má doktorát z marxismu, leninismu a ze školení vojáků socialistické armády, teď školí teda jiný armády, ale podívejte se, v jaký situaci se vlastně nacházíme. Je to takový zostřený boj, když se na to podíváme, protože ve chvíli, kdy začnete uvažovat o
alternativně uvažovat k tomu, co vám říkají v televizi, nebo co nám vzkazuje Petr Fiala prostřednictvím televize nebo nějakého svého vystoupení, tak se stáváte dezolátem nebo nějakým tím ruským švábem, protože nemáte stejný názor jako oni. A moc lidí starších tady není, ale když se dívneme zpátky, tak jsme to už zažili, že kdo nejde s náma, jde proti nám. Krásný heslo, úžasný, proběhlo to tady v 50. letech a soudruzi a soudružky poučení vývoje si vzali nové metody a jsou úspěšnější. Mnohem úspěšnější než celý ty bolševici v těch 50. letech, protože ta edukace, ta výchova tím prostřednictvím toho neformálního vzdělávání mládeže přinesla neskutečné výsledky. 30letí doktoři práv a filozofie jsou tak zpytomnělí z těch škol, že věří sami sobě, protože ona ta liberální demokracie, řekněte liberální a demokracie, jsou krásný slova. Když se podíváme do toho slovníku naučného, tak zjistíme, že to je nádhera. Ale co je současná liberální demokracie, je opakem, je pravda. Oni nás všechny přesvědčují o tom, zpochybňují tradiční hodnoty, že není podstatný, jaké jste národnosti nebo pohlaví. Proboha, co to je pohlaví, proč byste to říkal, nějaký biologické věci. Můžete se cítit, jak chcete, třeba liškou. No někdo se cítí liškou a já mu nemůžu bránit. Nicméně není to politika a oni říkají, ne, zpochybňujeme všechny tradiční hodnoty, ale pozor, pánové a dámy, kdo chcete zpochybňovat jejich zpochybňování, můžete se dopustit trestného činu. A to je to, kam jsme se dostali hezky, to je ten totalita s lidskou tváří. A to je něco, co mě rve srdce. Že po x letech od roku 89 jsme ne tam, kde jsme byli, my jsme na tom mnohem hůř. My si z vlastních peněz financujeme neziskové organizace, které nám kontrolují Facebooky a naši komunikaci na různých sítích. Indoktrinace ideologií ve školství je neskutečná. Neziskové organizace z peněz daňových poplatníků, které žijí, plnějí hlavu našich dětí. Vyprávějí, že všechno, co my jsme považovali za neobvyklé, je normální. A vy, když to považujete za neobvyklé, tak jste dezolát. Dokonce si přistoupili na to, že to vlastně unifikují nějakou smlouvou, tak vytvořili Istanbulskou úmluvu a říkali, dámy a pánové, to je proti zlu a násilí na ženách. No vůbec přeci není. Přeci existuje český právní řád, má všechny normy, když někdo dělá nějaké násilí, nejenom na ženách, na komkoliv, prostě na občanů země nebo člověku, prostě když se dopouštíte nějakého násilného trestného činu, utiskování a tak dále, na všechno jsou paragrafy. A oni přijdou s Istanbulskou úmluvou. A říkáte si, čtete ty paragrafy, ty Istanbulské úmluvy, není to zábavný čtení, tak se říkáte, co to je to grévium. A grévium to jsou bruselští úředníci s doživotní imunitou. Říkáte si, to jsou ty, co nám budou rvát do hlavy dobro a proč by měli mít tu doživotní imunitu? Proč by měli mít lidi, kteří budou prosazovat dobro doživotní imunitu? Já si prostě nevím. A to grévio si najme neziskový sektor v té dané zemi a on bude dohlížet na to, jak vy vychováváte ty děti. A kdybyste náhodou blbě vychovávali, tak vám je na 30 dní vezmou, jako v tom Švédsku. A kde jsou to? Jakým násilí na ženách? To je prostě, to je esence lži a nenávisti. To je neomarxistický paskvil, který vymysleli elitáři, aby zblbli lidi. A dobře, já jsem rád, že Senát České republiky to zamítl, ale není vyhráno, oni jsou úporní, takže to budou chtít demokraticky prosadit a najdou si nějakou skulinku. Teď taky hledají skulinku, aby vyhráli volby, tak chtějí změnit volební systém. Že jo? Protože oni chtějí tu demokracii dovést do toho absolutna, že vlastně i ti, co jsou 2 roky mrtví, ještě mají právo někdy volit. A to se projevilo v některých volbách, dokonce v Rakousku zrušili 1 kolo prezidentských voleb, protože u nás, my Češi, jsme takový dokonalí v těchto věcech, takže my si ještě vytvoříme toho voliče. Takže 4. generace takzvaných Čechů, která se přihlásí k občanství, dostane občanství někde a může dokladovat to občanství čestným prohlášením, že je Čech.
je trošku snědej, je původně z Nigerie, ale možná, že když je Novák, tak nějak se k tomu dostal. Ale my nemáme žádnou možnost ověřit notářský zápis v Michiganu. Ne, nemáme. Máme v Evropské unii, tam je notářská umluva, tam si ty věci můžeme, ale ve Spojených státech nebo v Austrálii, když vznikne pár Čechů navíc, tak to nebude nikdo zkoumat, protože to nejde. A vlastně se dostáváme k tomu, že účelově změňují podstatu a mění parametry hry. A vlastně naše volby jsou zakotveny v ústavě, že jsou přímé a tajné. A ona ta korespondenční volba pozbývá těchto atributů, že jsou tajné a přímé. Dokonce určité paragrafy hovoří o tom, že můžete delegovat na někoho to, že on přenese ten váš hlas. Je potřeba číst celý ten zákon, abyste věděli, o čem mluvíte. A když mě někdo argumentuje, no ale pane Foldyna, vám se líbí Fico, ale tam byly korespondenční, ale já nejsem Slovák a já nevím, jaký jsou korespondenční volby na Slovensku. Ani nejsem Maďar a nevím, jaký jsou volby v Maďarsku. A je mi to do jisté míry lhostejné, protože jsem Čech a je pro mě důležité, abych chápal, jaké jsou ty volby v České republice. A to je důležité i pro vás, pro nás. A to, že se někdo má obavu z volebního výsledku a chce si otevřít šanci na možné ovlivnění těch voleb, to z toho kouká jako sláma z bot. A ty výsledky průběžně v Evropě i v zahraničí, mimo Evropu, ve Spojených státech takové byly. Takže teď my vlastně v situaci, já jsem si udělal tady poznámku, meziroční stavební výroba klesla o 2,6%. Když klesne stavební výroba o 2,6%, to je moc. To se někde musí projevit. Ta stavební výroba navazuje na spoustu dalších činností. Nám klesá průmyslová výroba, nám se zvyšuje chudoba, propady do chudoby. A oni chtějí v této chvíli řešit způsob voleb. Místo aby řešili, proč nám klesá stavební výroba průmyslová. Nám klesá výrazně a hrubě porodnost. Jsme někde na 1,8. Nebo 1,6. Z 1,8 jsme šli na 1,6. A to znamená, za 15, za 20 let, když říkají dneska, my si půjčíme peníze na důchody. My nemáme peníze na důchody, protože nejsou odvody, protože nejsou lidi, tak co bude za těch 15 let? Kdo bude na ty důchody dělat? Tím se nezabýváme, ale 10-15 hodin sedíme ve sněmovně nad způsobem voleb. Tak to vám ta hlava nebere. Tak si musíte položit otázku, jaký zakopaný pes v tom problému je. A oni říkají, no, a vy se toho bojíte, protože ty Češi v zahraničích vás volit nebudou. Podívejte se, bojíme, nebojíme. Důležité je, jaký klima to navodí v té společnosti. To napětí v té společnosti je poměrně vysoké. A média ho přiživují a velmi intenzivně. To znamená, když jsem se díval na to, jak ty traktoristi a zemědělci jeli do Prahy, no tak ministr zemědělství říkal, že to jsou ti, co chtějí svrhnout režim. Premiér říkal, že to jsou dezoláti a proruský síly. A sem jeli lidi, kteří jsou naštvaní na Green Deal a na dotační podmínky Evropské unie. Tak prostě je potřeba řešit tyhle ty problémy. A proč bych měl v téhle chvíli řešit 10, 15 hodin a 20 hodin v parlamentu nějaký volební zákon? Já tady necítím potřebu řešit volební zákon. A my ho řešíme. Jo? My teďko příští týden budeme řešit manželství pro všechny. Všichni s tím souhlasí, oni se s tím zabývají, ale je teďko ten klíčový problém pro tuhletu zemi, který se propadá HDP a propadá si ukazatele životního průměru. Je potřeba pro nás v této chvíli řešit tyto problémy, kdy nemám vůbec nic proti tomu, jestli má někdo manžela nebo druha nebo přítele stejného pohledu, mi to je úplně jedno. Můžu mít tomu i Ježka, tak je mi to úplně jedno. Když mi to nevnucujou, že, tak proč bych se s tím jakoby trápil. Já jsem přesvědčený, že celá řada zákonných opatření i dovoluje těm lidem, aby po sobě dědili, aby nahlíželi do svých zdravotních zařízení. Ale to jediné, co tady nedovoluje, je adopci dětí stejnopohlavním párům. No, protože jsme nedospěli k tomu, zdali to je cesta nebo není. Pravdou je, že se píše rok 2024 a my se řídíme desaterem. Desatero vzniklo
jak z judaismu, tak z křesťanství. A my jsme nejbohatší a nejvyspělejší část světa. Jsme? A jsme jenom proto, že jsme se drželi těchto konzervativních hodnot. Určitých. A více či méně. A my teda chceme zpochybnit všechny ty tradiční hodnoty, abychom byli co? Marrakeš? To znamená, my se budeme chovat jako těch kucí a holky v Marrakeši, který jdou sem, tady, že jo, pobíhají po Drážďanech, tady jich ještě moc není, buďme rádi. Takže já se obávám, že prostě v této chvíli není střed levice-pravice, který jsme byli zvyklí a znali jsme o to, že jsme se tady dohadovali o míru zdanění a o míru mzdy za vykonanou práci, ale je tu střed tradičních konzervativních hodnot s tím progresivismem. A to je evropský i vlastně celosvětový problém, protože on přichází ze Spojených států, když se na to podíváme, tak vlastně ty pojmenování různých LGBTQ, co písmeno, to jiná jakoby orientace. Musím používat odpovídající slova, abych nebyl nařčen z nějakému podněcování, což nechci být nařčen. Takže vlastně v této chvíli jsme se dostali do takového podivného stádia té demokracie, že to začíná být taková pseudodemokracie. A SPD říká, že se chce vrátit k tradičním hodnotám a hledáme partnera a hledáme podporu v těchto věcích. A znovu, a chci vám říct za sebe, pro mě není protivníkem Jindra Reichl, ani Babiš proti mě není protivníkem. Pro nás je protivníkem politika a ideologie tého liberální demokracie, kterou prosazuje pětikoalice, která popírá vlastní hodnoty. V čem je konzervativní občanská demokratická strana dneska? To je politická strana, která byla postavena na konzervativismu a na nějakém pravicovém postoji. Dneska tam vlastně už nic nenajdete z tohohle. Tak o tom probíhá ta vlastně diskuze společenská a oni, protože ji cítí, že prohrávají, tak ji začají vyostřují osobně. To znamená, nejdeš s náma, jdeš proti nám a my tě označíme, že jsi, já nevím, proruskej, tak jsi proruskej. Vy řeknete, já chci mír. No vidíš, ty to potvrzuješ, že jsi proruský, protože ty chceš blbče mír. Jo? Protože samozřejmě ten mír z toho se nedá tolik vydělat. Na tom míru se nedá tolik vydělat. Sice umřou vaše děti, jejich ne většinou, to jsou kluci a holky na těch univerzitách v různých těch zemích, ale ten obyčejný člověk tam dává děti. A když končí ta válka, tak oni se podívají, kolik mají na účtech a ten obyčejný člověk hledá hroby svých dětí. A to je ta sviňárna. Promiňte, že to říkám tak natvrdo, explicitně. A on to je sviňárna, hrubýho zrna. A já bych všem těm bojovníkům, co tady se předvádějí v těch maskáčích, jako jeden europoslanec, ten se rád fotí v maskáčích, ten mává, hned bych ho tam poslal. A hned bych tam poslal, kdyby chtěli a mluví o těch odvodech, ten dneska mluví o odvodech. Já nikam nechci. Já za prvé nepůjdu, to už jsem na to starý, ale mám děti a nedám jim ani jedno. Ani jedno jim nedám. Protože to není moje válka. Ani jedno dítě jim nedám. A kdybych jim ho měl dát, tak půjdu a vemu klacek a budu je řezat Protože já nechci žádnou válku. Budu to říkat úplně tak natvrdo. Já jsem prostě přesvědčený, že ta válka je jenom globalistickým nástrojem k tomu, aby někdo měl zase více prachu a větší moc. A my z toho máme teď jsem musel vážit to slovo. A nemáme z toho nic, abych to řekl tak slušně. Takže já si myslím, že o tom bude ta politika, o tom budou ty volby. Lidi třeba, choďme všichni na ty demonstrace, stojí to za to. Oni nesmějí mít jistotu, že jsme národ, který bude mlčet a nechá na sobě štípat dřevo. Musí se začít obávat toho názoru těch lidí. Nemyslím si, že se ta demonstrace v té Praze příliš povedla. Nemyslím si, že ji ukázali jako zemědělci v Paříži, jako zemědělci v Německu, nedokázali to zorganizovat. Ustoupili v klíčovém okamžiku, kdy jsem poslouchal toho pana kolegu, co to tam moderoval a říkal, měli jsme tady být do čtvrtka, ale my jsme se dohodli, jedeme domů. No houby, měli tam do toho čtvrtka být? Měli tam být do čtvrtka. Měli je nechat, vychutnat si tu věci tak jako v Paříži, tak jako v Berlíně, jako ve Frankfurtu, jako v Itálii, v Římě.
Jinak nic nedocílej. Jenom si rozdroběj síly a budou za blbce pro ty ostatní. Takže to je ponaučení. My jsme to neorganizovali politické strany. To bylo spontánní záležitost proti Green Dealu a proti... Víte, my se vždycky díváme strašně na tu zahraničí a s otevřenou hubou vnímáme to, co nám říkají ti soudruzi a soudružky z toho zahraničí. No ale přeci my jsme tady měli za první republiky jsme měli jednoho z největších podnikatelů evropských a možná světových, Tomáše Baťu. A ten říká, není žádná finanční krize, jenom krize mravní. Morální a mravní. A ten Baťa to řekl, bylo to v roce 32, já jsem si to poznačil, můj táta studoval Baťovu školu práce, takže byl to velký nadšenec Tomáše Bati, byl to ročník 1920, takže ti lidé byli dokonale připraveni na život. A Tomáš Baťa říká, no, abychom se nedostali do té mravní krize, nesmíme podporovat bankrotáře. A co jsou dotace Evropské unie? Když já bych bez nich nemohl my jsou stanoveny pravidla a podmínky, že bez těch dotací normální člověk nebo normální firma padne na držku. Normální zemědělec půjde na zem. Takže se vytváříme, oni říkají, že jsou konzervativci a pravice a vytvářejí pokřivený trh. Neděláme dluhy. No, co pak tohle slovo vůbec bychom mohli říct? Vždyť ta Evropa je jeden velký dluh. Jeden velký dluh. Neexistuje ani papírový ekvivalent těch čísel, který slyšíme, že tu zaplatili tolik miliard, tu dostali tolik miliard, tu jim uteklo tolik. Neexistuje ten ekvivalent papírový, natož aby byl krytý nějakou hodnotou. Zlatem, to už ani nemluvím, myslím si, že jsem se zbláznil. Žádný zlato už v téhle, jenom čísla na monitorech obrazovek, který si přehrávají a hrajou si s osudy lidí. A to je ten problém, s kterým se my teďko musíme potýkat. To je ten jakoby protivník, s kterým bojujeme. Není to ta levice klasická a klasická pravice. Je to ten neomarxismus toho střihu frankfurtské školy. Oni jsou elitáři, kteří jsou přesvědčeni o svých pravdách. Macron žvaní, ale lidé v Paříži a ve Francii mají úplně jiný názor a žijí v jiné realitě. On vystudoval ty elitní školy a je přesvědčený o tom, že to, co říká, že on má pravdu. Ano, to byla ta frankfurtská škola těch neomarxistů. Víte, Marx se možná mýlil v řadě ekonomických věcí, ale rozhodně marxisti byli přesvědčeni o tom, že chtějí vytvářet podmínky pro život mas. Neomarxistům jsou nějaký masy ukradený. Masy musí sežrat to, co oni jim jako s těma globalistama naordinujou. To je ten problém. Že vlastně ten globální trh chce určovat způsob vašeho života. Život v rodině. A s tím je potřeba se bojovat. My si nemůžeme nechat ukrást vlastní děti. A rozdělit společnost na mladý a starý. Tak, jako to dělají oni. A vytloukají klín klínem. V rozpočtu. Nejdřív lidem slíbí 1700 a pak jim pošlou 700. Ale na válku mají peníze. A když vy řeknete, no jo, ale tak ta válka, a oni říkají, no jo, to je proruský. Hejte, Ukrajinci a Rusové vedle sebe žijou staletí. Staletí dokázali si vyřešit vždycky a měli ty různý spory, když se na ten historii podíváme. Ale my tady nejsme kvůli historii. My jsme kvůli tady současnosti. Včerejšek nikdo z nás nevyřeší. Ani náš vztah k Němcům, ani Ukrajinci k Rusům nevyřeší včerejšek. My můžeme řešit dnešek a zítřek. Budoucnost. A ta je klíčová pro tu politiku, pro tu reálnou politiku. Ne ty žvásty. Vždycky říkám, pane premiére, vy říkáte to a to, tak pojďte se mnou do Kauflandu, do Děčína a řekněte to těm lidem v Děčíně. Řekněte mi v Mikulášovicích té paní, který tady říkáte, plynu je dost. Co to je za slovo dost? Co to je za kategorii dost? Dost je vozu Ferrari v České republice, ale málo kdo s ním přijel dneska. Ale dost. A za kolik jste ho koupili? Vy jste koupili nějaký plyn, který je demokratický, protože jste ho koupili v Turecku, ale on je ruský. Takže Turci vydělali ten bakšiš a my to kupujeme. A my jsme jako koupili ten demokratický plyn. A my jsme koupili demokratický plyn z Maďarska, z Turecka, z Německa a ta Nováková v Mikulášovicích to všechno zaplatí. Aby vy jste mohli hrát si na ty hrdiny, na ty ideologie.
O tom mluvil ten Baťa už v roce 1932. To je ten mravní způsob. To je to sčítání 1 a 1 jsou někdy 3 a někdy to nejsou ani ty 2. Já jsem byl trošku dlouhej. Kolego, vem si to. Já jsem vám to říkal, že jak mu dám mikrofon, tak jde až do Hamburku. A kdyby to ta loď zvládla, tak možná ještě dál. Já už teď moc dlouhý nebudu, já jenom na základě toho, co tady říkal Jarda Foldyna, tak takové 2 poznámky mě ještě jako napadly a pak samozřejmě, jestli můžu poprosit s mikrofonem potom, dáme prostor pro vaše dotazy. Když jsme se tady bavili o té LGBTQ plus komunitě, je to opravdu naprosto umělý konstrukt. My tady máme pohlaví, to je biologicky dané, ať si kdy říká, co chce, kdo chce. To je proti přírodě. Vždycky si dělali srandu z komunistů, poručíme větru dešti a jo, prostě dělají si srandu z přírodních zákonů a tohle to je prosím pěkně co? Jako, je zajímavé, že učíme, že existuje 150 000 pohlaví, ale v biologii stále učíme to klasické, že jsou pohlaví 2, že buď to je samec, samička a pak určité živočišné druhy, hermafrodit. Nic jiného Pán Bůh nestvořil. Kdyby to měl v plánu, tak vytvořil třeba myslící žehličky, já nevím. Jako. Ale prostě je to umělý konstrukt. Já respektuji sexuální orientaci. Homosexuál, lesbička. Sexuální orientace. To tady bylo taky od nepaměti. Už ve středověku, ve starověku. Ale teď tady máme něco úplně umělého, úplně něco mimo nějakou normální škálu. A já jsem zaregistroval jednu věc. Teď momentálně se jede podle takových RVPček, rámcové vzdělávací programy. Klasicky dřív bývalé osnovy. Byl jsem u toho, když se zaváděli, nadávali jsme jako učitele, že to je nesmysl, ukázalo se, že to je nesmysl, překvapivě. Všichni byli strašně překvapení, jenom my učitelé ne, protože jsme to říkali dopředu. A teď se ty RVPčka upravujou. Upravují se úplně nesmyslně. Například vypouští se na 2. stupni Newtonovy zákony. A já jako učitel fyziky si říkal super, takže my vypustíme Newtonovy zákony, ale mechanika tam zůstane, ale ta mechanika je postavená na Newtonových zákonech. To už rovnou můžeme říct, naučte děti psát, ale pro boha neučte písmenka, ať z toho nemají trauma. Jo? To znamená, a teď jsem zjistil, to je úplně úplná novinka, zjistil jsem to asi před 3 týdnama, mluví se o tom, že moderní dějiny se vyučují špatně. A teď se budou upravovat dějiny, ty moderní dějiny, tak, ale že se to koncipuje, oni vlastně, to bude takové záškodnické kindervajíčko, 2 v 1. Oni vlastně ty 2 mouchy, které prosazují, udělají do jednoho. Za prvé, prohlašují, že je zbytečné, aby české děti dokázaly vyjmenovat Přemyslovce. Čili ve své podstatě říkají, vaše dějiny nejsou důležité. To je ta první záškodnictví, prostě likvidace povědomí o národu jako takovým. Národní státy, národ jako takový, oni chtějí prostě vymazat. Tak tady to je první krok. Na co Přemyslovce? Proč by Češi měli vědět, na čem stojí jejich státnost, že jo? To je úplně zbytečný, že jo, jako prostě. A za druhý, místo toho chtějí, aby se tam s dětmi diskutovalo o postavení LGBTQ plus komunitě ve středověku. To ani neexistovalo, teď je to úplně moderní, to je jako kdyby jsme začali říkat, Piráti mají zkušenosti, jak Karel IV., jak dobře se mu pracovalo s internety. Jo? Já nevím, jestli jste to zaregistrovali, jak prohlásil pan Michálek, ano, že už pan Masaryk na internetu to psal, že jo, jako prostě, jo. Takže oni tady tyhle 2 věci také spojí do jednoho, no to je prostě katastrofa. A druhá věc, taky zareaguju na ty stávky. Oni využívají to nálepkování, oni tu dehonestaci těch lidí, protože to je jednoduchý. My všichni chceme být, to je už co se narodíme, my chceme být součástí toho kolektivu, my chceme být v tom kolektivu oblíbeni, my nechceme být na kraji, my chceme být přeci ty správní. Takže uděláme to, že určitou skupinu začneme říkat, že jsou ty špatní, začneme nějakým způsobem urážet, aby ty ostatní, co váhají, aby neměli tendenci jít, protože přeci se od nich nechtějí ušpinit, oni přeci nechtějí být ty špatný. A tohleto nálepkování, to už se jim povedlo už 2. stávku po sobě.
První byla ta učitelská stávka. Za prvé, učitelé, když uvažovali o stávkách, média naprosto lživě to prezentovali tak, že učitelé chtějí stávkovat za své platy, což je nesmysl, protože mají těch 130%. A vůbec je nezajímalo, že ty školské odbory říkali, ale nikdo je neposlouchal, ty noviny to nešířily. Ne, my jako učitelé, my jsme spokojení, ale my bojujeme za ty nepedagogy, my bojujeme za to školství. Pak se do toho vložila takzvaná učitelská platforma. Učitelská platforma, když si zjistíte, šéfuje tomu paní Mazancová, což je aktivní politička z TOP 09. Což už samo o sobě si myslím, že to docela diskredituje vůbec tady to jakoby hnutí. A v okamžiku, když se uvažovalo o té stávce, tak ona se samozřejmě chopila toho, že tu stávku si uzurpovali ty proruští dezoláti a tak dále, na základě čehož se školské odbory vylekaly a učitelé se toho vylekali, říkali, ježiš, my ale nejsme proruští dezoláti, tak teď nemůžeme stávkovat, protože to bude vypadat, že jsme. A povedlo se jim to. Jako typický stávkokazy, ale dotažený k dokonalosti a rozbourali to. A co se dělo s těma zemědělcema? Úplně to stejný. Proruští dezoláti, pan Výborný objevil novinku, je to takové zemědělské perpetuum mobile, pan Výborný zjistil, že u nás existují skuteční zemědělci a nezemědělci. Všichni jezdí traktorem, všichni dělají na poli, ale jenom někteří jsou ty správní. Jo? To jsou ty, co jim prý měli vyjadřovat podporu. Pak pan jeden poslanec, ten prohlásil, že ty zemědělci stávkující jsou ohrožení evropské demokracie. Takže mě by zajímalo, v čem se liší, jak to, že italská vláda, francouzská, když posloucháte oficiální sdělení těch oficiálních politiků, ani jeden z nich nenazval ty stávkující zemědělce nějakýma dezolátama, proruskýma, pátou kolonou a tak dál. To je zase typicky české specifikum. Jenže zadařilo se. Zase to nálepkování, kterému nahrávají i ty novináři, protože tady ty narrativy prostě šíří a rozšiřují a ještě si přidávají a tak dál, takže zase jí tu náladu ve společnosti takovou, že ty zemědělci se skutečně lekli, ale já nejsem proruský, tak já vlastně nesmím teď stávkovat, protože to je skutečně ta proruská, dezolátská manifestace, takže zase se jim to prostě, takže se jim to zase povedlo. Dřív se rozhánělo puškama a pendrekama, teď vodní děla, teď se rozhání pomocí médií a pomocí prostě nálepkování. Výsledek je ale stejný. Takže to jsem jenom chtěl takové dvě poznámky, inspiroval si mě. A teď dáme teda prostor na dotazy z publika. Já bych chtěl jenom... Děkuji Zdeňkovi. Já bych jenom doplnil ještě to, co předvedl europoslanec ODS Saša Vondra v televizi, kdy vytáhl neověřený dopis s tím, že vlastně toho, kdo organizoval tu stávku zemědělců, oznal za ruského pomalu agenta, což byl totální hnus, protože to je neuvěřitelný, co už dneska dokážou. A já to jenom doplním, kdyby aspoň si dal trošičku práce, aby to bylo trošičku uvěřitelný. Ale on to ještě komentoval tak, že tam píšou, že je vlastně špion, i když to vlastně nečetl, ale ví to a vlastně to ani nemůže vidět, co se tam píše, protože neumí rusky. A když se podíváte na jeho oficiální stránku, tak tam se holedbá, že umí anglicky a rusky i na svém profilu. A jen tak mimochodem, je starší než já a třeba já osobně jsem ruštinu měl povinně 9 let. 4 roky na základní škole, 4 roky na střední škole a rok na vysoké škole. Takže silně pochybuju, že by pan Vondra byl nějaká výjimka. No. Takže já děkuju. Já bych přidal jenom jednu krátkou věc tady z politiky komunální, kdy před 14 dny jsem jednal s kriminální policií ohledně drog, kdy mě úplně fascinovalo to, že v tuhle chvíli nevím přesně, jestli 1,5 nebo 2,5 gramu u sebe může mít ten dotyčnej, že z toho jsou schopni udělat 150 dávek, tak to mě překvapilo jako první věc. A jako druhá věc, že se připravuje návrh na to, aby mohli mít až 40 gramů. Což řekli, že z té kriminální policie, že už pak nemají co dělat, to už se můžou zabalit a jít. Jo. My v městě, kde máme problémy s narkomanama, řešíme to denně, nevíme, co s nima, tak
tak na to, aby se dalo do škol dost peněz, na to, aby se řešili důchodci, na to není nic, ale na to, aby se zvedala obsah dovolených drog, tak na to je čas, na to se bude připravovat. Takže to je poslední, co bych teda, a jdeme do diváků. Tak já se zeptám. Já se zeptám na dotazy, jestli se to... Já jsem členem SPD, řadovým tedy, a jednak mě velice zaujalo vzpomínka na pana, tuším, Walter Kraft se jmenoval, nebo vůbec nevím, co s ním je teď, ale ten se věnoval tomu neomarxismu dost. Walter pracuje dál, akorát tolik nepublikuje, aby ho podruhý nebo co udělali. On měl úžasný texty. Ano. Ale to je historie, jak ale říkáte. obvinili ho z podněcování, kdy dostal byl trest, souzen, že? Byl souzen a státní zástupce říká, pan obviněný svým jednáním podněcoval, čím se naplnil, aniž by kohokoliv podnítil, ale skutkovou podstatu podněcování naplňuje, čili se odsuzuje. A byl jsem u toho, takže už se nechce nechat odsoudit demokraticky podruhý, tak je chvíli ticho. On používal ten termín neomarxismus, že jo, sice se Pepík Skála, který ho jinak mám rád, tomu brání, že jo. Já tam ještě malinko, protože ho znám, se bojím, abych nedostal na solár. Ještě jedna jako taková věc, kdy vlastně jedno, co ten soudce jako zhodnotil jakože špatně, že on tam vlastně říkal, že on tam řekl něco, co běžný učitel občanské výchovy učí své děti o státu. Že stát má nějaké funkce a že má armádu a ta armáda brání před vnějším nepřítelem z použití síly. Aha. A on tam řekl, že Evropská unie by své hranice měla bránit pomocí armády. A to byla taky jedna z věcí, kdy jakoby podněcuje ke střílení do migrantů. Já jsem říkal super, takže to snad abych rozšířil mezi učitele občanské výchovy, aby neobsoudili kompletně všechny občankáře v republice. Že by radši tohleto asi říkat neměli. Mě tahle historie velice zajímá, ale nebudu tady s tím zdržovat. No to se týká Stalin, Trotsky a všechno tohleto. Ono to doporučuji amerického autora Sutton, Bolševická revoluce a Wall Street. Jo? Odkud přišli, že jo? Paráda. Odkud přišli. A ono se to vrací teď. Pochod institucemi. Ale to je jedno. Já se spíš chci zeptat SPD, oni přijdou těžký časy, Amerika jde do hajzlu, že jo? To je, no... A možná, že s Trumpem to bude jiný, nevím. Já si spíš myslím, že tam bude občanská válka teda. Ale Pax Americana v podstatě končí. A přijdou těžký časy a to SPD by se k tomu mělo taky nějak postavit potom. No. Ale chtěl jsem se zeptat tady směrem, my jsme tady u německých hranic, to je šílený, co tam se děje s tím AfD, jak je osočují z neonacismu a já nevím, extrémní pravice. Sára Wagenknechtová taky není špatná, že jo. Uvidíme, no. Jaký je postoj k tomu, k SPD, k těmhle stranám německým? Tak já si domnívám, že není negativní. Podívejte se, znovu opakuju, našimi protivníky není AfD, ani říkám Andrej Babiš, našimi protivníky je Petr Fiala a spolek pětikoalice, který prostě na úkor občanů České republiky dělá politiku špatně. Dělá ji špatně. Petr Fiala říká, zítra bude dobře, už bude klesat tohle, ale žádný ukazatel tomu nenapovídá. Pak makroekonomové renomovaný z různých bank říkají, že bude hůř. A on říká úplně něco jiného. Tak podívejte se, politik, poslanec je placen z daní českého občana. Z daní musíme dělat politiku pro české občany. Jestli se domnívá Petr Fiala, že je placen z daní a z peněz Ukrajinců a dělá politiku pro Ukrajinu, nebo pro Burundi Fasa, nebo já nevím, pro nějakou zemi, jestli se domnívá, že je placen z jiných peněz. My, co jsme placeni z peněz daňových poplatníků, bychom se především měli starat o věci v České republice a o situaci v průmyslu, v zemědělství a o život občanů České republiky. Mně se zdá, že se na úkor toho prostě objevili politici, já jim říkám takový okresní přebor, protože, víte, v politice jsem dlouho, nebyl jsem poslanec od narození jako kolega Benda, ale zaznamenal jsem vždycky nějakého toho ministra a
věděl jsem, že měl nějakou život, nějaký krajský politický život a najednou jsem zjistil lidi jako toho pana ministra Dvořáka, jako Andrej Babiš pojmenoval, že to je pan nikdo. No dobře, tak já vůbec nevím, kde tady spadnul z Višně nějaký Dvořák a vůbec nevím, kde se vzala nějaká paní Adamová Pekarová nebo Pekarová Adamová, nevím, co je dřív a co je později, ono to je vlastně úplně jedno, ale důsledky jejich politiky se dotýkají každého z vás. Seniorů, prostě protože jim ukradli 1000 korun, dali jim 700. Prostě, když jsem se díval na ty nárůsty o 80% od roku 2020 do dnešního dne se zvedla cena elektřiny o 80%. O 80%, to je ta inflace. To je záměrný prostě globalistický ten Green Deal je nesmysl. Je to holý nesmysl, je to vynikající cíl, kterým já bych byl rád, kdybychom ho docílili, ale nemůžu říct, že bude zítra a nemůžu poručit těm lidem, aby to všechno zaplatili. Green Deal vytváří prostě chaos na těch energetických burzách a vytváří tu inflaci, to znehodnocování peněz. Já když jsem se díval, ceny potravin od roku 2020 se zvedly o 27%. Ceny služeb o 34% k dnešnímu dni. Elektřina o 80%. Jsme čtvrtý nejhorší v Evropě. Čtvrtý nejhorší v Evropské unii, ne v Evropě, aby jsem byl přesnej. A oni se zajímají o takový bejkárny, jako je prostě manželství pro všechny a volební zákon. To vůbec nic z těch ukazatelů nemůže změnit. Já jenom ještě taková malinká vsuvka tomu panu ministru Dvořákovi, to je vůbec taková hvězdná pěchota. Je zvolen českými daňovými poplatníky, je placen českými daňovými poplatníky, ale je ministr pro evropské záležitosti, sám sebe označuje za Evropana, to znamená, že vůbec nechápu, co dělá v české vládě, proč jako nešéfuje nějaké evropské vládě, která sice jako neexistuje, ale on občas, když něco jakoby vypustí, tak to jsou někdy skutečně perly. Například jsem si to potom taky jako nasdílel, kdy náš pan předseda mluvil k panu ministrovi zahraničních věcí Lebánkovi, proč se nezajímá v tom zahraničí o zájmy České republiky. A tady ten pan ministr Dvořák udělal takový pohrdlivý tweet ve stylu, jak je ten pan Tomio strašně hloupej, že on tady tvrdí, že ministr zahraničních věcí by se měl zajímat o věci jeho státu. Takže jsem si říkal, aha, takže ministr zahraničních věcí České republiky má dělat všechno možný, jenom nehájit zájmy státu, za který byl zvolen a který ho jako platí. Jo? A takových perel on dává víc, že jo, vy jste jeho zmocněnec pro euro, teď vlastně otázky Václava Moravce, tak to je úplně katastrofa, jako jo, prostě. No. A další dotazy. Dobrý večer, Jan Skalický. Já mám na vás otázku, která souvisí s tím, co jste říkali tady oba dva jako největší podíl na tom čase, co jste mluvili, a to je ten největší nešvar, který jste zmínili, a to je LGBTQRSTUV, že ono jich je opravdu hodně. Mě by zajímaly dvě věci. Za prvé máme tady pana učitele a zároveň poslance v jedné osobě, tak by mě zajímalo normálně jako zdravý odhad, kolik si myslíte, že učitelů s tímhletím souhlasí, kolik s tím má problém, protože rodiče samozřejmě očekávají normální výchovu dětí a jsem přesvědčený, že 95% rodičů nechce LGBTQT, jo? Ale přesto v těch školách běžně fungují neziskovky, takový ty známý příklady, že jo, chlap leží v růžových šatech na zemi, děti ho hladějí tulipánem, aby si odbourali předpojatost proti takovýhle kraviny se dějou. A mě prostě ta otázka teda je taková, mě zajímá, není nějaká cesta, aby ty učitelé, kteří s tím evidentně taky nesouhlasí, my jsme tady měli v Ústí nad Labem o tom debatu a jsem se na to samý tam ptal a bylo mě řečeno, že ten učitel prostě je většinou osamocen, který s tím nesouhlasí. Ale já tomu prostě nevěřím. Když většina učitelů s tím nesouhlasí, proč jako není větší debata o tom, že tyhle ty prasárny a tyhle ty nesmysly se dělat nemají. A druhá otázka, ať už pak nezdržuju, je to, že dneska, to asi víte, nebo já se domnívám, že to všichni vědí, paní Langšádlová, úplně neznámá ministryně vědy dostala teďka dezinformace, že jo, na starost, jo, místo toho původního orgánu, což je taky úplně neuvěřitelný. Nicméně ona je z katolické
katolického prostředí, já ji znám velmi dobře jako starostku Černošic, takže pochybuju o tom, že LGBT je její šálek kávy. Teď má na starost dezinformace, no a já neznám větší dezinformaci na zeměkouli, než je 97 pohlaví. To je přece úplně absolutní největší dezinformace. Takže není nějaká cesta si z toho udělat srandu, medializovat to právě tak, že dneska vlastně ty dezinformace má na starost člověk, který jistě má jiný názor, ale nechá tyhle ty dezinformace šířit ve školách pomocí neziskovek a tak dále. Čili tyto dvě otázky. Děkuju, díky. Co se týká paní ministryně Langšádlové, a to vlastně dělat si z toho srandu, teď jako my Češi jsme takový ty smějící se besty, jak jsme byli označeni a tak dále, my se dokážeme dělat srandu i v těch nejtěžších chvílích a úplně ze všeho. Takže ty srandy ve stylu, že vlastně největší dezinformátoři je vlastně celá česká vláda, včetně teda paní ministryně, teda tím pádem nevyjímaje. Co se týká, takže ty náznaky už tady jsou, nebo náznaky, ono se to děje, jako mezi lidmi s tím zdravým selským rozumem, prostě ty forky už si z toho dělají vyloženě srandu. Jenže dostáváme se do té druhé roviny a to je i ta první část otázky. Ty lidi se skutečně začínají bát, protože tady se opravdu nastupují ty totalitní praktiky. Máme tady už nějaká odsouzení. Vyloženě tady se pracuje na tom, aby se ty lidi báli. Když někdo řekne soudní systém. Já v soudní systém věřím. Kdybych nevěřil, tak nejsem demokrat. Ale úplně nevěřím v ty rozsudky těch soudců, protože nejsem sice právník, ale někdy mi to přijde úplně tak do očí bijící, kdy člověk za to, že něco řekne, dostane natvrdo, jde rovnou sedět, a někdo, kdo fyzicky ublíží, s cílem ublížit, možná třeba i zabít, tak odejde s podmínkou. Někdo něco řekne jakoby zlovolného, agresivního, dostane natvrdo. Jiný z opačné strany barikády řekne možná něco ještě 1000krát horší a odejde s pokutou. Jo? Ano. To znamená, že to jsou ty věci, které rozdělují tu společnost. A opravdu ty lidi se už začínají jakoby bát, aby se jakoby ozývali. Začínají se bát o svoji práci, pan profesor Drulák a tak dále. Už jsou tady příklady, kdy oni skutečně ten systém začíná se snažit takový ty pokusný balonky, jestli mi to projde nebo neprojde. A co se týká toho množství těch učitelů jakoby progresivistických, nemáme rád průměry a on tady ani průměr není. Výskyt těchto progresivně postižených učitelů se zvyšuje potenciální řadou, jak jdete k Praze. Čím víc jdete do Prahy, tím je to prostě horší. Takže si myslím, že když to řeknu v uvozovkách, jak oni to používají hanlivě, já to hanlivě nepoužívám, jo, ale taková ta periferie, tam se zachovává ten zdravý rozum. Čím víc jdeme do těch velkých měst, tak tam je to čím dál horší a myslím si, že v té Praze je to asi jako nejhorší. Brno nevím, tam nemám kamarády, ale tipnul bych si, a jo vlastně, to je jasně, většina Brňáků skončila v Praze, takže jako, a tam to tam teď řádějí, takže oni to exportují ty Brňáci, oni to vyváží do zahraničí. A to znamená, že v těch běžných menších městech, školách a tak dál jsou to maximálně jedinci, kteří úplně nemají takové jakoby to slovo. Čím jsou ty větší města, tak se to samozřejmě zvyšuje. Ale pořád si myslím, že i v té Praze těch progresivistických šílenců je pořád menšina. Jenže my jsme bohužel v situaci, kdy ta menšina je nejvíc ukřičená, nejvíc uřvaná a nejvíc je jakoby preferovaná a propagovaná těma médiama, takže ve výsledku to vypadá, že oni jsou vlastně ten hlavní proud a ty, co si to nemyslí, že jsou vlastně ta menšina, která by se měla přizpůsobit. A je to vlastně zase, jako vůbec to LGBT, jako umělý konstrukt, tak i tohle to je uměle vytvářená bublina, která jim slouží v té jejich propagandě. Já si dovolím k tomu jenom říct, že jsem mluvil s jedním takovým správným progresivistou v Praze a ten říkal, že by nejradši zakázal auta. A když říkáme, jako, jak ty lidi na vesnici, babičky, dědové si proto dojedou, jak mi řekl tramvají. Takže tomu nemám co dodat. Takže... Já se omlouvám, taky se hnedka chytnu, ty mi vždycky nahraješ na smeč. Měl jsem, prosím vás, diskuzi v Praze
kde to bylo sice o školství, ale přešli jsme i na Green Deal, protože to s tím vzděláváním souvisí. A já jako učitel fyziky jsem řekl, já teď úplně si odmyslím průmysl, i když to je ta rozhodující část. A zaměřím se jenom na ten jeden malý segment, a to je doprava. Máme tady zákon zachování energie, máme tady zákon přeměny energie a máme tady Ohmův zákon. Všechno se to týká elektrické energie. Pokud budeme chtít zachovat dopravu v současném množství, nic to nemění na faktu, že stále budeme potřebovat stále identické stejné množství pohybové energie. My nejsme schopni zachovat stejnou dopravu s tím, že bychom snížili tu pohybovou energii. To je proti fyzikálním zákonům. Akorát, že tu pohybovou energii teď získáváme spalování fosilních paliv a my chceme přejít na elektřinu. Ale furt je to stejné množství elektrické energie. Tak si vemte, kolikrát násobek to bude, když to bude na elektřina, a kde tu elektřinu vezmeme. Když i Němci si zavírají atomové elektrárny, protože Ohmův zákon, protože ta síť musí být stabilní, čili vy potřebujete stabilní zdroje, alternativní zdroje jsou všechno možné, jenom nestabilní. Když v Německu začne foukat, tak tam jim všude blikají červené kontrolky, že jim vyletí celá síť prostě. My jim to tak musíme jakoby zachraňovat z našich stabilních jakoby zdrojů. A já jsem to takhle vysvětloval na základě těch fyzikálních zákonů, že to prostě nejde. A byl tam za Piráty nějaký inženýr, holedbal se, že je člen managementu nějaké nadnárodní korporace. A když já jsem to vysvětloval na základě fyzikálních zákonů, tak on mi uprostřed řeči, mimochodem byl tak ve věku mého syna. Já jsem 50-tník a to byl takový 30-tník, čili mohl to být klidně můj syn. A uprostřed, co to vysvětluju, tak vykřikl, plácáte debility. Takže jsem řekl, no, tak zaprvé, já vás vůbec neznám, stejně asi jako vy neznáte my, já bych si v životě neopovážil hodnotit vaše morální kvality jenom na základě prvního pohledu. A za druhý, když teda plácám debility, buďte tedy tak laskav, který ten z těch fyzikálních zákonů je tak debilní, že by se tedy měl zrušit. A jeho reakce. Tečka. Takže takhle nějak, potom jsou ty progresivisti, prostě žádný argumenty, nic, to je čistá ideologie. Opravdu mi to vyvolává takovou tu vzpomínku na takový ty zarytý aktivní svazáky s tou rudou kravatou v těch modrých košilích, jak propagujou, jak ty svazáci a komsomolci v Sovětském svazu rozdojili kozla a čekali potlesk. Bohužel tohle to je takový ekologický kozel. Dobrý večer, jmenuji Petr Krause. Já mám na vás 2 otázky. Jednu z oblasti školského zákona. Teď já jsem byl svědkem několika diskuzí na politické scéně, v prostředí škol. Tak jestli v této oblasti vlastně nejde uplatnit jako školský zákon, který jasně říká, že školy by měly být naprosto apolitické. A ta druhá otázka je spíš tako ze zvědavosti, když sleduju někteří politiky z pětikoalice, jestli se tam setkáváte vlastně s některými politiky, kteří hlásají něco za pultíkem a potom si s váma zajdou na kafe a víceméně vám do očí přiznají, že to jsem zase plácal blbosti jenom pro tu značku, kterou reprezentuji. Děkuji. Tak my si to tady krásně rozdělíme, aby chudák Jarda tady nebyl, že nedrží. Takže co se týká toho školského zákona, že školy mají být apolitické, já jsem ještě ani nebyl v poslanecké sněmovně, byl jsem tady v zastupitelstvu a jako učitelé mi to strašně jakoby vadilo, že z mého pohledu tady je jasné porušení školského zákona. Propagace politických stran a hnutí na půdě škol a školských zařízení je prostě nepřijatelné. Jen tak mimochodem, teď mi to otloukají o hlavu, že jsme tady jakoby v domě dětí a mládeže, jsme tady v 6 hodin večer, nevím o tom, že by tady byla nějaká pravidelná výuka, jako STAN a podobní, dokonce dnes někdy na Moravě nějaké gymnázium, kde pravidelně jezdějí, jo, tam už byli úplně všichni, Pekarová, Rakušan, Pavel, prostě, ale během výuky, normálně během klasické výuky je to všechno v pořádku, já za to bojuju, je mi řečeno, že to je všechno v pořádku, interpeloval jsem pana ministra, 2 ministry, mohl jsem 3, toho 3. jsem už nestihnul, než to, protože tam se střídají furt, ale aspoň 2 jsem stihl to interpelovat, bylo mi řečeno, že to je v pořádku, jeden mě odkázal na vrchního školního inspektora, takže jsem zase také znesl dotaz, on mi odpověděl, že vlastně v RVPčkách, v těch osnovách je vlastně, že ta výuka má být propojená s realitou, čili když je ta politika a v té občance je o politice, že by to měla být reálná politika, ale
A teď v té odpovědi, ale já to mám schované pro dějiny, nebo kdyby někdo měl zájem, když někdo dělá v zastupitelstvu a setkává se s podobným problémem. A teď tam psal, ale když tam chodí ty skuteční politici, musí být za prvé zajištěna vyváženost. Z toho logicky vydedukuju, že když tam přijde někdo z koalice, logicky, aby to bylo vyvážené, musí tam pozvat i z někoho z opozice. A to se prostě neděje. Za druhé, kdo to bude kontrolovat? Vždyť to zákon vůbec neurčuje. Česká školní inspekce? Zřizovatel? Kdo? To vůbec není ošetřený zákonem. Takže to je první taková vyloženě ptákovina, že to má být vyvážený. A potom tam vlastně měli takový jako dovětek, že ve své podstatě řekli, ale za výuku jako takovou vlastně zodpovídá ředitel, takže pokud se to některým rodičům nelíbí, má dát podnět na Českou školní inspekci a ta o tom rozhodne, jestli je všechno v pořádku. Jo? Takže oni tam vlastně nejdřív, jsou to vlastně 2 A4, když to řeknu 3/4, vlastně jak je to všechno skvělé, progresivní, naprosto úžasné a v pořádku, a pak v posledních 2, 3 větách si dělají vlastně alibi, že vlastně kdyby náhodou, tak o tom bude rozhodovat soud a že vlastně může jako ten ředitel. Jo? To znamená, že tady bych mohl doporučit jenom těm učitelům, kteří s tím úplně nesouhlasí, že mají aktivistického kolegu, který tam prostě zve, zodpovídá za to ten učitel, tomu ředitelovi, ten má práce až nad hlavu, já bych nechtěl být ředitel na základní škole ani za zlatý tele, protože tam je 100% zodpovědnost, nulový pravomoce, to je prostě OKH, když to tak řeknu. Ten ředitel opravdu nemá čas sledovat, kdo si tam, jaký učitel, co jakoby zve, jestli to je tak, ale prostě tady je jediná cesta, trošku ty ředitele jakoby vyplašit. Prosím tě, to si pozval ten učitel, ale tady máš od České školní inspekce, když se to někomu rodiči nebude líbit, tak můžeš mít ty průšvih, protože Česká školní inspekce říká, že je úplně jedno, který učitel si to pozval. Ty za to zodpovídáš. Takže to si myslím, že to je asi jako jediná cesta začít, prostě nemávnout nad tím rukou ve stylu, já to tomu svýmu dítěti doma vysvětlím, že to je nesmysl, tak jako to bylo za minulého režimu, jenom to v té škole neříkej, že jo, zlaté časy se vrátily, prostě bohužel. Takže jediná cesta je, musí tam být nátlak od těch jako rodičů na toho ředitele, aby si uvědomil, že tady Česká školní inspekce něco prohlásila, že tu zodpovědnost hází na něj a pokud něco bude špatně, odnese to on a nikdo jiný. A to je asi jediná cesta, kdy ten ředitel, pokud taky není úplně progresivisticky směřovaný, že si začne jakoby hlídat, co se tam vlastně zve a jestli by to nemohl být problém. A teď předávám na tu druhou půlku. Jo. Tak děkuju za mikrofon. Helejte, začínáme žít ve věku té totality s lidskou tváří. Je to sofistikovaný model vymývání mozku, nastavování pravidel, které prostě jsou antidemokratický, ty diskuze, takže ono se to promítá i v té náladě v té sněmovně. Já jsem ve sněmovně od roku 2010 a zažil jsem předtím, jezdil jsem do té sněmovny předtím a dokázal jsem sedět s lidmi z Občanské demokratické strany, z KSČ, prostě napříč spektrem na obědě, říct si, jaký je problém, hledat výsledek. Dneska to není. Vůbec to není. Je pár lidí, s kterými si dovolíte říct otevřeně nějaký názor. Je pár lidí od nich, kteří si dovolí říct otevřeně, ale slovo pár, já mluvím pár na jedné ruce. Na jedné ruce. A pak radši jste ticho, abyste si nepřivodil nějaký bouřlivý prostě nesouhlas, nebo abyste se nedostal do nějakých ohromných problémů. Nedovedu si představit s Janou Černochovou, že bych se otevřeně bavil o nějakém problému. Nedovedu. A je mi bytostně odporný ten jejich způsob, jak by šli bojovat do poslední kapky krve těch lidí, kteří jsou venku. Ne svých dětí, ne svých příbuzných, ale těch, co jsou venku. Ale budou to vydávat za ohromnej vlastní odvahu. Když odvaha nebyla laciná, tak ten Orbán demonstroval proti komunistům. Oni jsou všichni takový včerejší bojovníci. Ale když opravdoví a skuteční bojovníci vypadají úplně jinak. A
takhle vidíte třeba pana europoslance Zdechovského, to je prostě bivoj úplnej. Ten se úplně v tom vznáší a každý ho osočuje. Takže ta diskuze jakoby ta přátelská diskuze, ta se vytrácí. Je to škoda, protože opravdu ty příkopy jsou hluboký a budou se těžko zahlazovat. A jsou hluboký ve sněmovně a začínají být velmi hluboký i ve společnosti. A je to strašně nebezpečný. Žádný revoluce nepřinášejí jenom blaho, přinášejí i nespravedlnost a křivdy. Revoluce přinášejí a stávky, bitvy a tak dále přinášejí vítězství jedněch a prohry druhých a křivdy. A já se domnívám, že nepotřebujeme tohle prožívat. Je to uměle vytvářený rozdělování lidí, uměle vytváření. Když neumíte řešit problém, tak si vytvoříte nějaký zástupný problém a jdete do osobních ataků. A to je fakt nebezpečná záležitost a já se tomu strašně vyhýbám. A však jsou okamžiky, kdy se už dostanete na nějakou hranu a je potřeba říct dost. Tady končí hra. Prostě můžeme diskutovat o tom, jestli SPD je hnutí, které má nějaký fašismus. Můžeme o tom diskutovat, ale tou diskuzi to končí. Moje rodiče oba dva byli ve Wiener-Neustadtu v lágru v pracovním. Mně nebude nějaký chcápek vyprávět něco o nějakých fašistech. Nebo si s ním vytřu podlahu. Já jsem byl demonstrovat v Drážďanech, když tam holí lebky demonstrovali. V roce 2004, tuším, nebo tak nějak. A psali o tom noviny. Oni nikde nebyli, byli v hajzlu. To jejich hrdinství je strašně laciný na Facebooku. Nebo ve sněmovně, to je laciný, to je úplně super. Když někdo plave s proudem, to je pecka. Ale jenom mrtví ryby plavou s proudem a brzo se to ukáže. Takže ještě nějaká otázka? Tak je to takhle? Jo, pane kolego. Jo. Už jsem slyšet, jo? Dobrý den. Takže dobrý večer, já bych měl dotaz přímo na Jardu Foldynu, já se omlouvám, že mu teda tykám, známe se řadu let, tak tady nebudu hrát nějaký jakoby to divadýlko. Já bych měl dotaz týkající se těch slavných, já tomu říkám stříkaček F-35, jaký na to má názor. A pak bych měl dotaz, ale to až později, ohledně programového prohlášení. Takže za prvé, jaký SPD, nebo konkrétně ty, Jardo, máš názor na nákup stíhaček F-35 za 150 miliard plus ještě dalších, co se k tomu všechno nabalí? Já nevím, říká se, že to má být někde ohledně nějakých 400 miliard, zhruba tak. Jo. Tak mě zajímal tvůj konkrétní názor na tenhle ten Kocourkov. Jako, jo. Jinak se to ani nedá nazvat. Komu se udělá dobře, když si to koupíme, když podepíšeme ty smlouvy a když hnutí ANO říká, že nevypoví, i v případě, že vyhraje ty volby, tak komu quo bono? Americký průmysl potřebuje, aby prodal svý zbraňový systémy. Ta stíhačka je nosič jaderných zbraní. Vy a teď jsme si rozdělili ten svět a říkáme, kdo už je náš nepřítel, takže ten náš nepřítel si musí zajistit obranu proti nosičům jaderných zbraní. Kdo bude teda první na mužce? Jsme dneska tak nebezpeční a důležití, i když teda nějaký tajtrlici říkají, že ano, ale v čem jsme my nebezpeční, to se musím hrozně smát. Ne, budeme nebezpeční ve chvíli, kdy budeme mít na svým území nosiče zbraní, které můžou významně těm protivníkům ublížit. A to jsou nosiče jaderných zbraní. NATO je obranný pakt, ale to jsou útočná letadla. Já se ptám, proč by měla česká armáda útočit na kohokoliv jiného. Já si prostě pamatuju dobu, kdy jsme zažili v Evropě podobné věci, které zažívají chudáci lidé na Ukrajině. To znamená, zažili jsme operaci Milosrdný anděl. Psal se 24. březen 1999, kdy NATO zaútočilo na Jugoslávii a vybombardovalo Jugoslávii infrastrukturu a zabilo spoustu civilistů. Ale nebyla to válka, taky to není válka, jako to říkají ti Rusové. Bylo porušení mezinárodní právo. Došlo k destabilizaci mezinárodního práva, to znamená, přestalo platit mezinárodní právo. Je to jenom, a nic se nestalo. A umřelo 2,5 tisíce lidí jenom proto, že někdo politicky rozhodl. A prostě v této chvíli paní Černochová chce podepsat smlouvu, kterou budou platit vnuci našich vnuků prostě.
Přitom nám Švédsko nabízí odpovídající letadla k obraně našeho vzdušného prostoru, které jsou v této chvíli dostačující. Takže to je jako z hlediska politicky i dílče vojenského prostě tenhle jeden velký problém, který prostě před tady budeme postaveni. A když to oni podepíšou, věřte mi, že to nikdo nevypoví. A oni to podepíšou. I kdyby čert na koze jezdil, protože si připravují systém voleb, který budou moct ovlivnit. Protože se bojí demokracie jak čert kříže. A to je problém, o kterém teď... A přijde chvíle, kdy se obávám, že podobná setkání budou monitorována jako dneska, akorát se s nich už budou svodky dělat. To je ten problém, z kterého mám obavu a který nechci. Já bych kdekomu z nich dovolil, ať si tady řekne s náma svůj jiný úplně názor. A vůbec to není pro mě nějaký dezolát. Není, prostě má jiný názor. Tak se pojďme dohodat. A tady se vyostřují, vykopávají zákopy mezi politiky i mezi občany. Já jenom Jarda to říkal z toho politického hlediska. Pro mě je letectví celoživotní koníček. Já prostě jsem vždycky chtěl být pilotem, nemohl jsem být, samozřejmě logicky. A to, co říkal jako Jarda, je to stealth technologie. Co je stealth technologie? Proniknutí na nepřátelské území pod ochranou protivzdušné obrany, PVO. To je jediný, k čemu je ta stealth technologie jako dobrá. Jo? A ještě jaderný nosič. Takže evidentně je to útočná zbraň. Pořád říkáme, že jsme v obranném paktu, ale zároveň kupujeme prostě vyloženě útočné zbraně. My potřebujeme si udržet nadvládu nad naším vzdušným prostorem. Na to jsou ty Gripeny úplně ideální, jsou malí, jsou prostě obratní, jsou ekonomicky výhodní, protože Švédové, co se týká počtu obyvatel, armády, i když oni jsou velký rozlohou, ale co se týká počtu obyvatel, jsou nám velice, velice podobní. Ty Gripeny jsou na to stavěný. Co je první, na co se zaměří nepřítel? Letiště. Co umí Gripen? Stačí mu kousek rovný dálnice, kousek nějaký silnice a vzlítne. Co je součástí letiště? Hangáry, kde jsou takový ty různý přípravky. Když přistane tohleto americké letadlo po hodinovém boji, tak půl dne ho dávají dohromady. Resetujou mu systémy, ládujou ho a tak dál. Američani, kterých mají stovky, možná tisíce těch letadel, ty to netrápí. Ale my, když máme mít 20, 40, tak to je docela problém. Gripen, ten když přistane po hodině boje, tak za 15 minut už je zase ve vzduchu. Nepotřebuje žádný přípravky. To je letadlo, které je stavený tak, že nepotřebujete žádný zvedáky. Stačí mužská chlapská síla, 3 vojáci a ty rakety tam naládujou ze země. Nepotřebují žádný zdvihače. Tak co je praktičtější pro obranu našeho státu? Já nikdy nebude pacifista v tom zrušíme armádu. Jak se říká, kdo, že jo, jak se teď úplně přesně nevím, kdo ze svých mečů dělá pluhy, tak z těch pluhů dělá meče pro ty, co ho obsadí, nebo něco v tom smyslu. Nejsem úplně tak, jako nejsem dějepisář, abych si to úplně jakoby pamatoval. Takže já jsem pro tu armádu, ale tohle to je naprosto plejtvání prostředkama úplně nesmyslnejma. Ta F-35, oni říkají, že je vlastně jako takový mozek, že vidí dál a ty informace může předávat. Když jsme v NATO. Ale když Američani, oni mají takový velikánský letecký cvičení s názvem Red Flag, kde prostě testují ty svoje systémy. A oni přišli na to, že tu F-35 nemůžou nechat samotnou. Protože ona sice vidí za roh a vystřelí ty rakety, ale neexistuje raketa se 100% úspěšností. Občas nějaká selže, občas se nějaká netrefí. Takže oni vystřelí na to za horizontem, ale část letadel se dostane, když to řeknu, na kontakt. A pak už je ta F-35 ztracená, nebá přebytek výkonu, je neobratná. Takže i ty Američani kolem těch svých 35 mají to jakoby mozek, jako daleký dostřel, ale kolem toho mají ty F-16, ty F-15, který je jakoby hlídají, ta F-35 tam přijá ty informace a oni ji chránějí. Tak proboha, když jsme v tom NATO a jsou tam státy, které ty F-35 mají a máme být kompatibilní, tak proč si nenecháme ty Gripeny? A ty norský třeba F-35 nám budou předávat ty informace a ty naše Gripeny je na oplátku budou jako hlídat. Prostě a obzvlášť, když jsem se jako dozvěděl, že už teď jakoby platíme. Jo? Platíme za něco, co možná začneme dostávat v roce 2030 nebo 31. Tady bych si dovolil vstoupit do rozhovoru, jestli můžu. Ten paradox, jo, to je absolutně neuvěřitelný. Představte si, že si budete koupit Mercedes, nejdřív ho budete splácet 15 let a pak ho dostanete. Jo.
To je přesně takhle to vypadá. A co je ještě větší paradox, a to je typicky ty naše smlouvy, jak jsou úžasně výhodné pro Českou republiku. Neskutečný. Nejsou v té smlouvě žádné sankce za prodlení. To je další. To znamená, že oni nám je můžou dodat třeba v roce 2050. Ale my od nich jako žádný penále nedostaneme. Ne, my musíme milostivě čekat, až nám je třeba nám je jednoho krásného dne dodají. Takže úžasný. Takhle, kdyby hospodařili jsme my, tak už jsme všichni pod mostem, jo? Protože nebudeme mít na nájem. Jako. Přesně, jak to říkal kolega, takže další, je to biznis. Pardon, tak ještě druhou otázku, jestli můžu. Já bych druhou otázku. I dalšímu, protože přece jenom ten čas. Třeba, jestli ještě bude čas, tak se ještě vrátíme. Určitě. Tady. Paní, je to jednoduchý. Ta opozice řekne, chceme bod jednání o zbytečnosti nákupu 35. A to schvaluje ta sněmovna. To znamená, v té sněmovně sedí 200 lidí a z toho 109 je koalice. A oni řeknou, kdo je pro, aby jsme projednávali tento bod, a 71 řekne my. A zbytek řekne, že jsou proti. Tak to je prostě současná realita politického rozložení sil ve sněmovně, kterou musíme respektovat všichni. To se nedá nic dělat prostě. Až příště budou volby, pokud si veřejnost neuvědomí, jakým... Hele, jsou ty těžkosti. Já jsem přesvědčený, že je to vždycky o lídrech. Musí vyvolat to pnutí společenský a tu poptávku ti lídři. Ten nedostatek, ať byli ten Zeman s tím Klausem jakýkoliv, tak přesto to byli lídři dvou politických stran, které spolu sváděli v 90kách nějaký střet politický. Ale v této chvíli to ještě tak není a domnívám se, že k tomu spějeme. K tomu rozložení, tomu, že se veřejnost uvědomí. Nicméně samozřejmě oni mají vlastně v rukou média, peníze a tím i moc. A to je potřeba, proto třeba ta diskuze dneska tady, ano, sejde se nás tady 30, 40, já nevím, ale současně my to dáváme na síť, takže to žije nějakým tím virálním životem, lidi si to předávají. Důležitý je tohleto, vést tu diskuzi a ukázat lidem, že jsou lidé, kteří mají jiný názor politický. A to je prostě klíčová věc. Demokracie je o tom, že a není to fakt, který je odůvodnitelný, ale jestliže je někoho 101, tak má pravdu nad těma 99, i když ji nemá. Tady bych Jardu doplnil, že Ústecká regionka má dosah asi 70 000 lidí v Ústeckém kraji. Takže když to tam dají na YouTube, takže to všichni uvidějí. Tak. Dobrý večer. Já mám ještě otázku, jestli můžu, nebo budou takový 2 podotázky. Jednak se jenom vrátím, já teda nevím, jak jste mluvil o té hejnové metodě, tak se jako laik ptám, co to je, protože to fakt nevím, tak se prostě otevřeně hlásím k tomu, že chci být poučena. A pak mám ještě jeden takovej, co říkáte na to, jak teď prezident vlastně mluví, nebo vlastně o tom, že budou administrativní, no tak to dobře, no. Na mě komentují, jak to špatně říkám, no tak to slyším, ale dobře. No, tak to říkám špatně, prostě mluví o administrativních odvodech do armády. Co říkáte na tenhle ten trend, nebo co to máme vlastně, jako co to má nastartovávat tak prostě nechávám to komentář na vás v podstatě. Děkuju. Stručný. Hejného metoda výuku matematiky je to úplně stejný šok, jako když já jsem chodil na základní školu a moji rodiče se učili trojčlenku a přišlo se na množiny. A rodiče byli z toho úplně hýn, nebyli schopni mi s množinama pomoci. Tak úplně stejný to teď funguje tak, když prostě přišla moje dcera s tím, abych jí pomohl s úkolem z hejnýho, kde prostě nejsou čísla, tam jsou nějaký obrazce, vlastně se pracuje na logickém myšlení, uvažování a souvztažnostech. A už z toho, jak to popisuje, je evidentní, že to nemůže dát každé dítě. Je to vlastně matematika bez čísel, což je typické pro vysokou školu. Na vysokou školu, když jsem dělal státnice a tak dále, protože mám učitelství po 1. stupeň, takže tam jsme matematiku měli a to je vlastně matematika bez čísel, bez znamének. Dokazovací věty, prostě ten mozek, určitý ty postupy. To je Hejného metoda. A už z toho, jak jsem to popisoval docela složitě, ono to složité je, proto říkám, proto to není úplně pro každé dítě. Plošně se to rozhodně zavést nedá.
A předám ohledně těch odvodů. No podívejte se, část obyvatelstva, včera jsme to viděli třeba v televizi, když se ptali těch lidí, to berou jakoby tak žoviálně. Ty mladí kluci by potřebovali tu vojnu jako prase drbání. Na jednu stranu v tomhletom žoviálním pohledu mají ty lidi pravdu. Ale já se ptám, z jakého... A v této chvíli, myslím si, že třeba určitá vojenská základní služba v délce 3 měsíců, 4 měla být zachována. Ale o tom se může víc diskuze. Víte, mně by to ani tak nevadilo, kdyby evidovali lidi, kteří chtějí být, vyhodnotili jejich zdravotní stav. Nebylo by to asi tak špatný. Mně k tomu vadí to politické rozhodnutí. Já se bojím toho, aby lidé, kteří dneska rozhodují, o čem rozhodují, a jejich výsledek je ten, o čem jsme mluvili, to znamená, máme zdražování, máme propad toho, lžou, jako když tiskne, nám naše děti pošlou bojovat za cizí zájmy. To je ten problém. Mně nevadí to, že by vznikla nějaká vojenská základní služba, kde by se kluci naučili obouvat boty na čas, protože jsou osmrkánkové a neumějí si... Ano, takhle žoviálně to může říct nějaký člověk, říká, starší, podívejte se na ty, on neumí udělat kotrmelec, tam by ho to naučili. To je hezký, to je pěkný, ale víte, aby jsme poslali svoje děti umírat za zájmy koho? Za zájmy globálního kapitálu? Proti komu budeme bojovat? A za co? O svoji zemi? Ale proč by ta naše země měla být cílem nějakých útoků? A ta politická prostě ten diskurs, ten dohad, o kterém tady vedeme, prostě devalvuje to, že si myslím, že v této chvíli chtít, aby jsme dělali odvody, je prostě naprosto proti zájmu České republiky a proti zájmu našich občanů, proti zájmu mojich dětí. Já jim ani jedno svý dítě nechci dát. Nedám. Dobrý den, předtím se tady mluvilo o tom nálepkování. Od roku 2014 jsem xenofob, nácek, rasista, extremista, teď jsem proruský šváb, dezolát, chci mír, ale chtěla jsem se zeptat, to, že naše vláda vlastně porušuje zákony, porušuje ústavu, proč se s tím něco nedělá? Proč se, nebo respektive je SPD třeba schopný vyvolat nějaký převrat? Protože jinak tu sebranku odsud nedostaneme, oni se budou držet tak dlouho, až zrušejí i volby a nebude mít opozice už žádnou šanci. Tady bych si dovolil, my jsme hnutí Svoboda a přímá demokracie a my skutečně té demokracii věříme. Některé ty politické strany už to mají jenom jako nějakou vějičku, jako nic neříkající slogan, ale chovají se naprosto jinak. A v okamžiku, kdy já bych šel proti těm demokratickým principům, tak už nemám morální právo to slovo používat. Já nejsem žádný anarchista. Mně se to tady taky silně nelíbí. Já rozhodně žádnou revoluci vyvolávat nebudu. A to, co říkal tady kolega Foldina, každá revoluce má nějakého vítěze, ale taky tam je spousta utrpení, spoustu útrap, spoustu neštěstí. Ale toho utrpení a útrapu už máme teďko víc než do... To jo, ale zatím jako prostě, ano, my jsme na tom byti ekonomicky, my jsme na tom byti společensky, ale neumírají lidi. V té revoluci, o které mluvíte vy, vždycky jsou nějaké ztráty. To je špatně. Tohleto já jako učitel, který má svoje děti, a tohleto já nikdy neodkejvu. Já udělám všechno, co bude v mých silách, demokratických postupech, aby se ta situace změnila, aby jsem těm lidem otevřel oči, aby jsem otevřel ten rozum. Ale vždycky to bude v rámci demokracie a nic jiného po mně nechtějte. Takže když tady fašisti vraždějí a znásilňují naše děti... Takže můžu já se zeptat? Tak můžeme dál. Můžeme dál. Já bych, jako všechno to je hezký, tady jsme si popovídali hezky, ale teď by mě zajímalo, co bude dál. Já mám pořád otravuju s tím,
co bude dál? Co budeme dělat dál? To znamená, volby jsou před náma do Brusele, pak jsou další volby, krajský, doplňovací volby do Senátu a pak budou parlamentní volby. Říkáme 109, pořád. Tak tu 109 musíme zrušit. To je víc než jasný. Já nechci do toho plivat. A teď teda máme tady spousty straniček malinkých, o kterých se mluví, jako, naprosto je nemusíme počítat. Máme tady ANO, dejme tomu SPD, máme tady koalici Spolu, možná úplně ne tak Spolu, že teda jako třeba to bude polospolu, kdo ví, jak to dopadne, ale co ten milion propadlých hlasů? Jak se postaráte o to, aby těch milion hlasů už nepropadlo? Tak. Já mám vždycky takovouhle otázku. Já si myslím, že máte dobrou otázku. Jenom já na ní nemám dobrou odpověď, která se vám nebude líbit. Já prostě nemám jaksi model nebo vzorec na to, že bychom teďko vzali, tady je 2%, tady stejně nemají rádi tu vládu nebo mají důvody stejný jako já, tak to jsou 2%. Tady jsou 3%, takže 2 a 3 je 5, tady my máme 8, 15, takže to je 10. Nefunguje ta politika takhle nefunguje a fungovat nikdy nebude. Pětikoalice funguje, protože měla peníze, měla lidi, kteří to vymysleli, medializovali a strhli na sebe pozornost i těch, co ty peníze a viděli ten svět úplně jinýma očima. To znamená, byla to demokracie, ale oni si ji přizpůsobili, vytvořili si toho voliče. A ta opozice v této chvíli není jednotná, protože nemá prostředky, finanční prostředky takový, protože v té politice mediální rozhodují finanční prostředky, musíte si to zaplatit. Nemá jednoho lídra, má x lídrů a já neznám možnost, že by se ty lídři dohodli, taky si myslím, že by to bylo neefektivní, nefungovalo by to, že by se dohodli, teďko by se dohodl Babiš, Okamura, Jindra Reichl, k tomu by se přidala Kačka Konečná, k tomu by se přidal tohle a ten výsledek by nebyl takovej, že by to byl součet těch procent. Nebyl by. Čili v této chvíli já navrhuju neútočit na sebe vzájemně, jít za svým vlastním cílem a po těch volbách vytvořit, a já jsem přesvědčený, že jsme schopni získat většinu. To znamená procentuální většinu, myslím jako ta opozice, součet té opozice. A vytvořit jakoukoliv vládu, která bude oponentem té pětikoalice vlády Petra Fialy. To znamená, jestli projde tak nevidím jediný důvod, proč bych s ním nespolupracoval. Nevidím jediný důvod, proč nespolupracovat s těmi nespokojenými, který vede Konečná. Nevidím jediný důvod nespolupracovat s dalším. Vidím důvod nespolupracovat s Topkou, se starostama, s občanskýma demokratama Petra Fialy. Ano, ten důvod vím, ale se všema ostatníma, kteří projdou, jsem připraven a ochoten spolupracovat a najít nějaká východiska. Podívejte se, oni říkají, no ale vy jste pro vystoupení z EU. My jsme pro možnost referenda, aby lidé mohli vystoupit z EU. To znamená, abyste si o tom mohli rozhodnout vy. Ale já fyzicky se domnívám, že v této momentální situaci je nejideálnější model, který prosazuje Orbán, a to je vrátit se před Lisabonskou úmluvu k Evropské unii suverénních států, které spolu hospodářsky spolupracují. My v této chvíli jsme se dostali do situace, kdy Evropa vytváří politické konstrukty místo hospodářských. My vlastně se střílíme do vlastního kolena a kdo na tom profituje? Globální kapitál. Ten globální kapitál je neuchopitelný z hlediska té Evropy a má sídla v zámoří. A já jsem přesvědčený, že prostě lze najít shodu po volbách, ale bude to otázka těch lídrů jednotlivých politických uskupení, jak zaujmou tu společnost. Ale nedovedu si představit, že by vznikla koalice od Andreje Babiše až po Konečnou. To se nestane. Andrej Babiš
To je věcí, já nejsem z ANO, to se musí zeptat někoho z ANO. Já si nedovedu představit, že by udělali koalici s lidma jako... Ten Petr Fiala tam přeci není sám, že jo? Ten tam stojí na nějaký hranici, kterou vytvořila ta Občanská demokratická strana. To už není politická strana, jako byla za Václava Klause. Já jsem vždycky byl oponentem jejich, ale dokázal jsem si vážit těch lidí, s kterými dneska si jich nedokážu vážit. Přiznám se, že až na nějaké výjimky si jich nedokážu vážit. A nenaplňují hodnoty konzervativní politické strany a občas ani ne ty pravicové. Dneska tady volali po nějakých drogách nebo po čem to tam vyvolávali konzervativní strana, nemůže přeci vůbec takhle ani uvažovat. Křesťani, v čem jsou křesťani, když už dneska blbnou do foroty, že jo, to mají toho teologa, mají ministra zemědělství, tak já nevím. Je to otázka, čili my víme, co chceme, máme stejné vidění světa, jako má Babiš, Reichl, Konečná, všichni. Když projdou, tak si nedovedu představit, že by neudělali všichni všechno proto, aby vznikla vláda, která bude jiná, než je tady vláda současná.